Zlepšuje náladu a soustředění, zvyšuje energii a výkonnost a blahodárně ovlivňuje imunitní systém. Řeč je samozřejmě o otužování, které je mezi lidmi čím dál populárnější. Oblibu si získalo také u kolektivu z Hodonínska, který se pravidelně setkává v Ratíškovicích. Jsou to lidi tady z blízkého okolí, jakože Hodonín, Dubňany, Mutěnice občas přijedou Ratíškovice. A jak dlouho už se společně otužujete? Je to individuální, máme tady třeba lidi, kteří jsou asi otužilci 3 roky, já osobně třeba 2, ale máme tady třeba kočky, které jsou zatím 2-3 měsíce, takže je to hodně individuální. A jak často se chodíte otužovat? Taky, záleží na každém z vás. Někdo má rád studenou vodu každý den. Řekla bych, že to taková krásná závislost. Případně, když už do toho jednou vlezete, tak máte potom potřebu zase vlézt znovu. Takže někdo chodí jednou za týden, někdo každý druhý den, někdo každý den. Opět je to na každém z vás. Kolektiv otužilců se setkává u rybníku Hliník v Ratíškovicích a občas zavítají také do Lužic. Také oni v posledním roce zaznamenali rostoucí počet zájemců. My jsme založili skupinku na sociální síti, kde se vlastně i scházíme, svoláváme a vyzvedáváme k ponorům, domlouváme na časy a podobně. A během roku nás přibylo asi ze 3 lidí, jsme se rozrostli na 25, což je úžasné. A všeobecně vidíte ten fenomén, jestli je to v televizi, na sociálních sítích nebo v rádích, tak prostě ty lidi se rádi otužují, možná i v této době, jaká je, tak hledají nějaký únik z takové teď takové zvláštní doby, kdy člověk nic moc asi nemůže a pomáhá si všem možnými způsoby, protože to otužování není jenom o zdraví fyzickém, ale taky o psychickém. O tom, že je chladová terapie zdraví prospěšná, není pochyb. Jaké změny na sobě otužilci pozorují? Otužuji si asi 2. rokem, vůbec jsem ještě nebyla nemocná. Říkám, není to jenom o té fyzické pohodě, ale i o té psychické. Z toho máte prostě den takový, že vás nic nebaví, přijdete do vody a najednou víte prostě, že všechno v pohodě a všechno zvládnete i ty další dny, když je to třeba náročnější. Zhodli jsme se na tom, že když třeba se jdeme otužovat, lehce vás bolí v krku, nebo máte lehce rýmu, vůbec to není na škodu, naopak jsme zjistili, že to tělo se s ním prostě vypořádá úplně na jedničku, takže v tomto směru si myslím, že bezva. Dokonce máme ve svém kolektivu astmatiky, alergiky, lidi s hypertenzí, lidi, kteří mají onemocnění kloubu, všichni, co se noříme, tak ve většině případech se to vůbec nezhoršuje, ba naopak spíš zlepšuje. Já jsem teďka za toho půl roku, že od léta jsem začal otužovat, tak za toho půl roku jsem v podstatě byl jednou nemocný. Dostal jsem horečku, ale během 2 dnů to zmizelo úplně a já jsem v podstatě během 5 dnů už jsem byl úplně naprosto zdravý, jo? Že dřív to bylo mnohem delší prostě. Jo? Takže si myslím, že pokud už člověk je nemocný, tak se s tou nemocí vypořádá rychleji. Aspoň na mě to takový účinek mělo. Kdy a jak s otužováním začít? Nejlépe po létě, kdy máme dostatečně silnou imunitu a díky venkovním teplotám se jen tak nestane, že byste to s chladem přehnali. Je to dobrý, když to od toho léta člověk dělá postupně, jak chladne ta voda na přesném podzim do té zimy, protože je to takový postupnější. Jo? Když člověk si najednou teďka v zimě vzpomene, hele, budu se otužovat, tak se s tím chvilku vyrovnává. Kdy je otužování nejlepší? Já jsem tady tak postřehla, že je to jiné, když je velká zima nebo když je teplo, tak je to možná méně příjemné, je to opravdu tak? Je paradox ten, že pokud je venkovní teplota opravdu chladnější, chodíme se běžně otužovat, kdy je třeba -5, -6 stupňů a jdete do vody, která má 1 stupeň, tak je to příjemnější, než když jdete obráceně, že má třeba teplota vzduchu 10 stupňů a voda 1. Takže prostě takhle to funguje. No. A teď někdo má rád sluníčku ponoru, někomu je to jedno, někdo může ve tmě, každá ta doba má svůj takový okamžik, jak se říká tady a teď, když jste pod mě, tak vidíte hvězdy, měsíc a zimě se vám kouří z pusy a je led, přes den vlastně jdete za sluníčka, zase se odráží ty paprsky na tom ledu. Prostě každá ta situace, každý ten okamžik je jiný. Když se podívám já, jaký k tomu mám vztah, tak já když do té vody lezu, tak to nikdy není jako, že si to užiju prostě, vždycky to je, bože, jdu do toho prostě. Ale když lezu potom z té vody ven, tak si říkám, jo, pro tohle jsem to dělal.